Tomášku. Na to nová se. Hele, tak si připrav. Hele. 747 409F přilítne. Teďka. To je tamhle to? Hele, připrav si. Ne. Já ti řeknu, kde je. Teďka je u Jílovýho. Takže kde? Co? Kde? Tady. Ne, prosím tě, ten je. Tady máš, ale. Ještě přilítne 1, 2 a pak přilítne to velký. Ukážku. Cože? Tam přijistne Travel, český aerolinky a potom 737.